Takže my jsme si mohli říct, že... Ale je to takový ten sranda závod. Od přelomu asfaltky a tyhle šokej a jedou zpátky po tyhle cestě. Mají to značený... metrů. Kolik? 15. Kolik? A uvidíme, jestli kluci budou rychlejší než tady holka. Protože...
Zatím na prvním místě Hák Jakub, pak bude Pivíčky. We'll be right back.
Yeah.
takhle nám dojíždí takový číslo 103. Matouš Chvátal, který úspěšně popral nějakých 20 vteřinek ztrácí na kotlu třetího místa, možná teda to se.